Co tam látíš, kurva, šlahačka už byla. Sedevec, pojď mašličky na ten obušek, když ho tam řežeš. Držte si koule! Zdarec Hranec, chlapci a děvčata, je tady váš oblíbený hnusák Petr, a.k.a. PTNGMS, u dalšího videa. Dneska započneme nové dobrodružství, novou herní sérii na mém skurveneckém mrtvém kanále a ta hra, kterou budeme hrát, se jmenuje Uncharted 4. Uncharted 4 a TF End. Nějaký konec chmatáků nebo něco takového. Tahle hra je tvořená stejným studiem Naughty Dog, zlobivý pejsek, neposedný, stejně jako Last of Us. Takže kdo jste u mě sledovali Last of Us, tak tohle bude podobné, podobná grafika, opět tam bude hodně cut scén, české titulky, důraz na příběh a takové věci. Takže nemůžete počítat, že se tady u toho budu hodně nalévat, protože z toho taky chci něco mít. Takže pokud jsou tady nějaké skurvené děti, které chcou jenom, aby jsem tady nadával a chlastal, tak to zrovna vypni a jdi do píči. Jo? Rozumíme si. Tak. Libovolně zmáčkneme tlačítko a dáme si příběh. Nová hra. Já jsem to teda nehrál ještě, takže to bude všechno na first feel. Máme tady velmi snadnou, normální a těžkou. Velmi snadná je, zajímá vás příběh a celé dobrodružství, ale samotný boj vás ničím neoslovuje. Funkce asistence, kamery a pomoc při míření jsou standardně zapnuté. No, tak dáme snadnou, velmi snadná, to je úplná máčka. Dáme snadnou, protože víte, že já nejsem nějak extra dobrý gamer. Automatické míření tady je. Na to bych se asi vysral. A pak je tady asistence kamery a asistence kamery při řízení. To si budu koordinovat asi sám na páčkách. Tak jdeme na to, Franto. Víno Cigánek, sponzorem pořadu. Jsem dítě štěstěny a proto musím mít štěstí naproti. Henry Avery, 1694. Já jsem dítě alkoholu. Tudíž půjdu flaštit se naproti. Ajajaj. To nás hnedka hodí do takové akcičky, jo. Tak to jsem nečekal. Proč nejsou zaplé titulky? Slíbil jsem vám české titulky, kde jsou moje titulky, vy zmrdi? Tady. Idem. Už se plavíme na horách, teda na vlnách, ty vole, jsou kokot. To jsme teda praví piráti, co se vydali za pokladem. R2 akcelerace, takže já řídím, OK. Ty vole, tak to jsem nečekal, že to bude takový hardcore hnedka ze začátku, ale žádný problém. Obnova nastavení kamery, musím se s tím trošku naučit zacházet, takže omluvte nějaké fuck-upy hnedka ze začátku. A můžeme do nich třeba narážet. Ano, ano, to funguje, to funguje. Ty koko, dobrá bůrka. Nestřílet. Kam mám plavat jako, ježišmarja. No tak random, jo, si mám tady kormidlovat, já jsem dobrý kormidelník. Srazím tě, dobrý. Neserte mě, to mají rychlejší ty čluny, tam má nějaké nitro, ty vole. Oh fuck! Mini, co to? Lítají tady nějaké rachejtle, no, vidím, vidím. Ty pičo, dobrý Silvestr. Silváru, jak se patří, aj na moři se tady slaví půlnoc. Nádherné, doufám, že nás to nezasáhne. No kurva, už málem. A je to v prdeli, není? Ne, ne, ne. To je součást plánu asi. Jo, to je součást ukázky. To už by se jinak vyplo. O kurva. Kováme se, ty pičo, mě to rozseká! Tak, tak,
na milimetr. Dobrý. No, kde je ten náš kamarád? Tady. Nathan se jmenujeme, OK. Mhm. Jo, už máme stříledaj. Aha. No tak střílení lidi, to není moje silná stránka, už vůbec ne na pojebaném PlayStationovém gamepadu, ty vole. Ale budeme to muset nějak přežít. Dobrý, hlavička. Římské světlice za tady střílají. To má na sobě nějakou... To je zmrt. Má na sobě vestičku. To je kokot. Pěkný ohňostroj. Nabijeme zbraně, ještě jsou tady další. Oprav to, brácho. Já se s ní zapnu tu asistenci, já jsem totální levák. Úplná levotočivá zatáčka. Ale v této hře nebude zas tak tolik moc střílení, jsem slyšel. Bude tady hodně ukázek a hodně čtení. Pokud neumíte anglicky, tak budete muset číst titulky. Běžte do hajzlu, hoši. Dobrý, jedna hlava. Ty jsi nesmrtelný nebo jaký? Idiote. Kdo s tím odplul jako? Jsem jich zastřelil, ono to odplulo samo. Dobrý, už to frčí. Tak to nakejchnem a jedem. Valíme. Vezmi to rovnou na ten ostrov, nebo co? Nevidím ani hovno, kurva. Ježiši Kriste. Jsou nějaké útese, do toho nesmím napálit snad. Yes. No ty vole, teď jsme se málem vykotlili. Za to já nemůžu. Za to já nemůžu, já jsem nepil. Viděl jsem střízlivý, tady tuto lodičku. Nathan. Nějaký flashback. What are we gonna do with you? You must be tired of these lectures. I know I'm tired of giving them. And now you have to stay here with me all weekend instead of going on the retreat with everyone else? I don't care. I don't care. I love it. To je dobrá písnička. A nebo ještě I'm so fancy. Because you started the fight. He wouldn't give me back my book. I told you to leave those books in your room. You only have yourself to blame. Doesn't give him the right to just snatch it from me. Does that give you the right to start throwing punches? It wasn't just about the book. Jsme v nějaké katolické škole, nebo co to je tady toto? Nothing. I'll save it for confession. Jo, budeš se zpovídat. Kaj se. Třikrát zdrávas. No matter what I try. A jeden cigoš. You seem insistent on going down the same sad road as your brother. What a waste. Tak to vypadá, že od malička už jsme byli pěkní průseráři, dámy a pánové. Furt nějaká šlamastika. Kdo tam bliká? Sam. Doufám, že to není Sam z Mafie jedničky. Ten skurvený podrazák slizký. Jo, volání dobrodružství, volání divočiny. Helkem se nakloňte. Jo, tak to. Já vám zdrhnu ze škole, jo. Paráda, no. A tady se bude hodně šplhat v této hře. No, jak to je, jako? Tady? Ježišmarja! Gatě jsem si pojebal! Tady asi nic. Tady, jo, tady! Mhm. Jo, už to chápu, ty způsoby.
No dobrý, to vyšlo. Grafika je pěkná. Vypadá to hezky. Tady nic. Jo, tady se sklouzneme. Tak, pěkně pořítí. Dobrý. Tady asi do okna, pokud dobře chápu. Pěkně potichučku. Šmíráku zasranej. To help boys like him. In the meantime, I'm neglecting the other dozen boys under my care. What do you want me to do? You know my opinion. I'm not ready to give up on him yet. You can't keep avoiding it. Look, I'll talk to him in the morning. Okay? Good night, father. Good night, Sister Catherine. Dobrou noc, pane kníže páne. A já zdrhám. No, za kníže pánem asi nepůjdeme, tak to vezmeme tudyma. Ten by nás tam totiž ještě bez tak oprcal. A to by nedělalo dobrotu. O, kurva. Jasný, to nám ukazuje směr, když zmáčknu. Tlačítko. Co tam jde dělat? No tam jde pálit jointa. On si tam normálně ujebala jointík. Nebo jenom cigárko, kdo ví. Mám to jako přeběhnout, jo, ale ona se ohlíží. Vypočítané. Jo, a tam je to okno tím utečem. A máte! I've forgotten my keys again. Can you open the gate for me? Coming, father. Zdrhám. Už je tam ten náš kamoš. Jo, jo, jo. Sam, hold up. Kudy teď? Tudy? Pojď ty o pičáku. Patrně. Navrch, ne? Tady po té rýně, ne? Po okapu. Oh, fuck. Lés ty hňupé. Kde je ten idiot? Tady je. Oni jsou bratři. Bratři, jak se patří. Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because... Nathan, come on, they're just saying it because it gets to you, all right? You just gotta learn to laugh it off. You wouldn't. Well, do as I say, not as I do. There. You'll catch a cold. So, what are you doing here like this anyway? Pooj mi svoj svek. If the nuns catch you, they're gonna call the cops. Well, I got something for you, and I couldn't wait till Christmas. What? It's outside. What happened to us staying out of trouble? This is an exception. Nice jump. No a co já teď? Come on, yeah. No, mě pomůžeš. Je to podobné jak to lás do vás, no. The sister's feeding you enough. The place is kind of empty. Where is everyone? Some Bible retreat. Yeesh, I remember those. Oh, fuck. How's Father Duffy doing? He's the one decent guy in there. You should come and say hi. Nah, I don't need the guilt.
Ty vole, to je opičárna toto. Opičí dráha, léza ten rožek! Tož... Jsi blbý. Navrch. A dozadu. No, dobrý. Ještě to nemám v ruce. Kudy teď? No, někdo ti to zamkl, brácho. You didn't prop it. I did. At least I thought I did. Mhm. Fúkl vietr. We're gonna take the high road. The high road? Just follow me. Watch this. Whoa. And now we take the high road. Have you done this before? Once or twice. Co jsou nějaký Indiana Jones, aby jsem tady sejebal polaně, ty vole. Ale jo, jde nám to docela. Aby jsem se v reálu nevytahl už, ty vole. Slabý jak čaj. So, what you been up to? Working mostly. You still dating that girl? Oh, Crystal? Kokot jsem se malem napíchl. No, upsni. Dobrý. Kde jsi? Tady? A zase skluzavka. Pěkně. Děláš si prdel. To nedám, kámo. To je náš starší brácha, nás motá z průseru do průseru, to je fakt hrozné. To nemám šanci dát. On ani neutěká pořádně. Jasný. Ty Spider-mane. Fejkový. A to je fakt krkolomná zábava. Oh fuck. Je, yeah, už to jde docela. No, snad po mně nechceš, abych sem šel první, ty blázne. Co teď jako? Jo, dobrý. Na první pokus. Ten málem spadl kokot. Teď hádám asi tudy. A no, malé z mě zhodil důle, díky, kámo. Jsem ho chytil za nohavicu. Za Jaromíra nohavicu. Jaj. A co vzít? Kolem. Tudy. To nevím, jestli vydrží ty okna, ale vydrželi, dobrý. Vypadá to hodně good. Otevřený svět. Kam se ztratil? Tady je. Sleduju. Mhm. To by se proletěl až do kuchyně v reálu, ty vole.
Nevím, jestli by to ta střecha vydržela takový drop. Oh, máme se napíchat tam. Skokan obecný. Ale dobrý. Trošku jsme se zadýchali, ale jinak pohoda. No ukaž. Už by jsem byl rád na zemi, kámo. Už se mě točí hlava z té výšky. Co teď? Mám zkusit. Really? Yeah, really. I'll follow your lead. Attaboy, Nathan. Okay. Se posral, kámo. Na druhou stranu nebo na zem už. Oh, fuck. Pohoda. Okay. Kde ten šulek? Spadl. No, on tady visí, jak sopel z nosu. Tady je žebřík? Nebo co to je? All right. After you. Now head down. Hurá! Konečně na pevné zemi. To jak já, když slezu z lešení, ty vole, taky to nenávidím, na ten být vylezený, třepu se tam jak hovno napalit, ty. Check it out. Huh? Whoa, you got the 250? 250? What are you talking about? No, this is the 500cc twin. No way. Yeah. Where'd you lift it from? Whoa. That's a low blow. But hey, I'll have you know that I am a changed man. Bought this with hard-earned cash. Here, come on, take a seat. What? The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something. You are too smart for your own good, you know that? All right. I got this job. Pays well. Really well. But, I gotta leave town for a little bit. What's a little bit? Like a year at the most, and then I'll be back before you even know it, all right? You're bailing on me. Come on, don't be so dramatic. What, so it wasn't bad enough to leave me in that place? How could you do this to me, Sam? Hey, wait, I'm doing this for you. The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, when you're out... years? Take me with you. I can barely support myself. I'll pitch in. I know you think the orphanage sucks. You have no idea. Yeah, but it's the best thing for you right now. All right? You just gotta trust me on that one. It's not fair. Yeah. Nothing about our lives has been fair. But we've made it work. Right? Sure. Well, you know, the bike wasn't the only surprise. And I guess I'm gonna have to ruin the next one. What? Found mom's stuff. Everything that dad sold, I tracked down the buyer. If you're saying this just to make me feel better. No, I swear to God. Where? On the other side of town. What do you say we go and get it back? You mean steal it? It's not stealing if it was ours to begin with. I'm pretty sure the cops aren't gonna see it that way. Well, then let's not get caught. You ready for this? Hell yeah. Hell yeah. No. A už jsme ve vězení. Dobrý, no. Z průseru do průseru. Nás bez tak chytli, jak jsme šli vykrást tu mámu. Teda ty máminy věci. Co, budeme se prát? Jak? Čtverečkem. Nahoď ho zpátky, zmrda. Pěkně propocený. Oh, fuck. Kdy kurvo spocená. Nechej mě.
Au. To je zmrt, ty vole. ¿Qué tal esto? Asshole, let go of me. Lárenmelo. Pěkně. Trošku mi to připomíná Mafiu dvojku. Když jsme byli ve vězení a mlátili se tam. Pičo, ale dostávám docela na budku. Docela bukake. Oh, komo. Ten je mrštný. Rovnou do frňáku, Marve. Frňák předažený na třikrát. Pičo, nemá dost, to je za Terminátora toto. Ty vole. Už bychom to mohli nějak ukončit. Oh, fuj. Au, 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 au. No, mačkám to však. Idiota! We weren't fighting, huh? Right, little guy? Voy a matar, gringo, come mierda. Hey, give me a call when you're tall enough to ride the rides. Te voy a sacar tiras por el culo. Solitaria. Cállalo. Te voy a estar esperando aquí, eh? Přestaň mrmlat tu španělštinu, nebo co to je, vole, za jazyk, kurva. Já se radši napiju. Abre. How long am I supposed to be in here? Huh? Where's the toilet? You looking at it? Have fun. I will. Gracias. A jsme v dírce. Bez hajzlu. Budeme tady srat do rožku. Vytírat se budeme tu košulu, co máme na sobě, bez tak. Dobré ráno. Man, I was having a great dream too. Hey, hey, hey. All right, easy. Ah. Kam to asi jdeme? All right, calmate. Ďábelské místo, no to je dobrá ďáblovina. Ďáblovo osidlo. Yeah, any chance I can take a shower? Cállate. Morning, boys. Or is it evening? It's hard to tell down here. Oye, idiota. Get up the stairs. Viene saliendo un prisionero. Abran la reja. Nerozumím ti ani slovo. Nejsou k tobě titulky doložené. Zdravím. Jdeme zase na nějaký další souboj, ne? Humid. Welcome to Panama. Hey, gringo. Pilo que hiciste a Gustavo. Tengo un cuchillo. Nejsou žádný gringot pojebaný. Gringoti mají banku, ty vole, v Harry Potterovi. Gringo. Muévanse. Quítense, cabrones. Hey, hey. Tranquilízate. Looks like you have some fans. Yeah, my adoring public. Takže se jdeme být. Ne. To je to zamklo. Kam mám jít? Tady? Opatrně. ¿A dónde lo llevas? Es una sorpresa. Diviértete. I do speak a little Spanish, you know. Wait, what did you say? You'll find out soon enough. Te lo advertí, pero no escuchaste. Obušku z pytle ven! Co, dostaneme taky obuškem? Atrás. De este mi cargo. Co tam mlátíš, kurva, šlahačka už byla. Si dej aspoň mašličky na ten obušek, když ho tam řežeš. Tudy? Asi jo. Tady, nebo tam, nebo kam. Už to mě nemůžeš říct hnedka, ty idioté. Tyhle, to fakt vypadá jak v Harry Potterovi. Tady bude ten tříhlavý pes, ne? Nebo co?
Yeah, this isn't sketchy at all. To jak ve sklepení. Hey, you know, this doesn't look like the warden's office. Go left. Yeah, I'm on it. Fakt nevím, co jdeme. Žrat hovna z kanálu, nebo co? Tady? Do zahrádky? Ty vole, to je fakt jak v Harry Potterovi tam. S těma slimákama. Tak budem sbírat nějaké semena pro Hagrida bez tak. Dívej se. Hey, take these cuffs off or what? I want in. In? Whatever you hope to find up there, I want in. Now, come on, Marcus. The deal was just to get us in and out of here. That's it. Just? I'm sticking my neck out for you, gringos. Yeah, and Rafe is paying you a lot of money for your trouble. See? But not nearly enough. You were told not to open that. Yes. I was also told not to take bribes, not to bring anyone here, and not to beat on my inmates. But here we are. Just be careful with that. It's 300 years old. I was a member of Captain Henry Avery's crew. You know who that is? He was a pirate. The pirate who pulled off the biggest heist in history and got away with it. I looked him up. It's great. Over $400 million worth of gold and jewels, all from one single ship. The Gunsway. Yeah. I'm familiar with the story. Can you get to the point? I occupied the highest cell in the Spaniards' prison. Here. I hope someday you will find your way into this infernal place, bear my cross, and discover the riches of paradise. What? What do you want? The riches of paradise. Oh, it's a metaphor. No. You and your friends did not pay to get into this infernal place in search of a metaphor. I want in. Right. I tell you what. Let me go up there, check out the prison cell. If there's still anything there after 300 years, you can take this up with Rafe. Now, come on. Letter. Por favor. How are you gonna get up there anyways? Climb. Oh, unless, of course, you want to do it since you... One in and all. Just don't break your neck. That's the plan. Jak se to mám asi dostat? Did you bring what I asked? Yeah, hit it just over there, under the work table, by the crates. Great, thanks. Co tam je? Oh, ojojoj. Co si máme tady pod bednama, ale nevím co. Tam se nedostanu. Takže, ty vole. Juj. Dobrý. Jo, tady už jsou záchytné body. Dobrý, no a musíme se dostat asi tady někam nahoru do té cely a najít tam nějaké bohatství ráje, nebo co. Tady co si je? Bingo. Lasíčko. Kudy teď? Tady něco je ještě. Jo, už to chápu, no. To je fakt podobné, jak to lázo vás. Takové podobné mechaniky. Paráda. Tady se asi zavěsíme, jo. Pohoda. To by mě šlo, kurva. Nejsou zase takový pičus. No, tady asi další, ale to se bude muset přehoupnout jakoby za rožek, ne? Kaš, zkusíme. Je to dobrý, zvládl jsem to. Ani nevím kurva jak. Oh, fuck! No, už tomu rozumím, už tomu chápu. Zahaknout se za tu tyč. To není tyč, ne, ty vole. Tam byla houpačka, a kurva, už to jede. Jo, se zaháknu. Tady nevím kam. Tady, jo, dobrý.
Wait till Sam hears about this. Ahore. Už jsme tady? Ne. Kupředu a vzhůru. Teda, ale vypadá to fakt hezky. To si dám na miniaturu, myslím tady za to. Kudy teď? Tady asi nic. Tam vidím záchytné body. Ale lano tady nejde jebat. Tudy že by? Ano. Petře, ty jsi génius. Petře, ty jsi náš génius, že jo? Jsem tak chytrej. Jasný. Ty jsi idiot! Nejsi zase takový génius. Dobrý. Co je to také poškrábané? Asi za rožek. Jo. Když to nejde nahoru, tak musíte jít za rožek. Zase za rožek. No tak tady asi. Ne. Oh fuck. Dobrý. A do okna. Where to? Can barely believe this place is still standing. Spanish sure knew how to build a sturdy prison. Wonder how many pirates died here. Co mám dělat? Jo, podržením L1. Pěkně. No. Hey, not gonna lie. This is pretty awesome. A teďka sem. Nejde? To jsem dojebal trošku. Aha, dobrý, no, už jsem to zvládl. Tudy. Ojojojojoj. To už musí být nadřený jak hajzl. A jsme tu. Cell. More like a suite. Okay. Where to begin? Sun and moon. Alchemy symbols for gold and silver. Wait a sec. I saw something like this on the letter. Huh. Well, that's part of the symbol. Ah, here's the other half. Now then. That's more like it. Okay, got a zodiac symbol. Sagittarius. And the Scorpio sign. No a co s tím mám dělat, dámy a pánové? Já vím, že se tady budou řešit nějaké mini hádanky. Ale jak si netužím. Co mám teďka podniknout? Mě tam ten měsíc, toto. Pak nějaká šipka a M-ko ze šipku, jakoby. A je to tady. Tady je ta šipka. Rovná se přesýpací hodiny, nebo co? Ne, to asi ne. To bude asi římské číslice. A tady je to je. M-ko rovná se 2. A tady je toto rovná se... Kurva, já nevím, kolik je x-ko, vole, římsky. Se musím podívat. Měla by to být 10. Takže 10. A 2. A co s tím? Počkej, tady jsou nějaké čísla. Jo, už to chápu. Takže asi x... Ze dvojku za tím, 12. Tady to vidím. Neuvěřitelné. Petře, proč jsi nestudoval na Harvardu, když jsi tak chytrý kluk?
Would you look at that? Digna factis recipimus. To je jako všecko. Jsme se sem sápali jenom pro nějaký křížek. Dobrý, no. To není moc velká výhra. Dobrý, tak valíme zpátky. Ojojoj. Kurva. No tak to by si dobře spálil pracky, brácho. Kdyby ses takto pustil. Co děláš? Co? Jsem nečekal. Dobrý. Jdeme dobře, doufám. Ježišmarja, tady zase cirkusák. Ne, tam ne. Tudy ne. Ježišmarja, Kriste, pane! Nestihl jsem tentokrát. To je blázen, to je normální blázen, ten pán je blázen. Skoč. Tak to. Jo. Pustit. A vš. Dobrý. No tak. Děkuji. A hned ten hlídač. There's Vargas. I want a cut. I want in. I'll give you in. Tak. To musíme zase celé obcházet. No, skluzavka, trám, už tomu chápu. Asi jo. Dobrý, to vyšlo. Sem? Asi ne. Kam jinam jako? Je to nikam jinam nejde. Tudy? Jo. Cajk. Tak tam vidíš, ne? Děkuju. To je nějaký racek pojebaný. Cajk. Hop, sahej se do brandejsa. A je to. You made it. What you find? Drake? What? Place was picked clean. If there's a clue hidden up there somewhere, I couldn't find it. Are you sure? Were you looking in the right place? Maybe I missed something in the letter. There could have been another tower that collapsed centuries ago. Mierda. There any plans to this place? You know, like blueprints? Could be. There's a bunch of old files. Okay, great. Go look through those, okay? See what you can dig up. Meanwhile, I'll talk to Sam. He's our Avery expert. Maybe he can make sense of this whole mess. Right. I'll look through the files. Yeah. Turn around. Yeah. Jsme mu to zatajili, že jsme tam našli pokládek. When you're done talking to him, come and find me. You got it. Gringo, if I catch you fighting one more time, one week in the hole for you. Hodně tvrdý. Nice acting, Vargas. Dramaťák. Tiki! Sí, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad? Hijo de puta. Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti, ¿eh? No, chcete náš brácha, Sam.
jsme tady oba dva v tom Krymu. You were right. No, we were right. We just gotta find Rafe. No, Rafe. Don't start, please. Oh, come on. Like you said, we did this. You and me. Now this rich asshole comes in on the tail end. How long have we been trying to get in here? We had some leads. No, we didn't. Okay, not one. So like it or not, no Rafe, no Vargas, and no getting in here. Speaking of Vargas, we got a problem. What kind of problem? Did he let you into the old prison? Yeah, he did. All right. After he read the letter. So how much does he know? Enough that he wants a cut. Oh, shit. Rafe, if anybody else finds out about this... I'll work it out with Vargas. Don't sweat it. Right now, let's get on to more important matters. All right. Let's find somewhere a little more private. All right, coast is clear. Okay, so, what do we got? Oh, shit. Huh? Hey. May I? Just be careful, okay? Opatrně na Jesuse! Wood with gold and silver inlay. It's well made. It's hollow. Why would one of Avery's men go through the trouble of hiding a cheap crucifix? It's not a crucifix. Technically, a crucifix is a representation of Jesus. It's not Jesus. Well, you're right. There's no crown of thorns. He's tied to the cross. Well, if it's not Jesus, then... Read the inscription. Digna factus recipimus. We receive... You receive the due rewards of our deeds. Yeah. Look at you. That's the benefit of growing up in a Catholic orphanage. At St. Dismas. Yeah, the penitent thief. What's the connection? Guys, let's just pretend I skipped all of Sunday school. During the crucifixion, Jesus is placed between two thieves, okay? One of them mocked Jesus. The other one, this guy, was penitent. He accepted his punishment with grace. And Jesus brought him to paradise. Penitent thief. Yeah. What? You figured it out? There is a cathedral of St. Dismas in Scotland. Wait, the last sighting of Avery was in Scotland. That can't be a coincidence. No. You know, I had my doubts about you too, but... Let's find Vargas. Get the hell out of the shithole. Ale do prdele. Do prdele! Jo, on má kudlu. On má kudlu. Kudlanka nábožná. Co máš terminál? Já nemám terminál. Nemůžeme si dobit kredit. Promiň, kurva, co je? Oh, fuck. Ah, strhla se mela. Ty pičo. Pocenty zmrdé. Pěkně. Já se možná i kutálet do toho, jo? Tak to je vymakané. Jsou nějaké prádelně, nebo co to tady je? Jsou nějaké hromadné pračky tady toto. Bojuješ se mnou, nebo... Jo, tak ty pičo, ty jdeš. O, nějak se naspat do pračky. Ty vole, ale prohrávám jaksi. Dobrý, ty pičo z rozběhu. Netrefil. Kde ten z tu kudlu? Zmizel najednou. Hoši, ale vás tady je jak hoven. Dva na jedného, přesila, nevadí. Kde ten boss? Tady. No, tak ty pičo.
Ten je namakaný. Teď mě zapíchne. Shit. Tu máš hajzle. Kámo, cože? Jsem malem skapal teď. Už stačí, ne? Ya basta de hablar. Alguien más necesita que le recuerde las reglas. Alíñense. ¿Qué es esto? ¿Eh? Dame. Are you bringing in contraband, Fergus? ¡Cállate! Who do you think you are? Llévalo a su celda. Trae los gringos a mi oficina. Tak teď se to pěkně posralo, protože jsme mu o tom kříži neřekli a my jsme ho teďka vytratili z kapsičky. Takže to vypadá na další problémy. Déjanos. Déjanos. Took you long enough. We almost got killed, you know? You still might. Vargas? Seriously? Oh, I didn't find anything. It must be in a different tower. Well? What can I say? I was raised Catholic. I always carry one. Funny. Hey, look. It's worthless, all right? You think I'm an idiot? Okay, you want to renegotiate, fine. Stop acting like a third world thug. Put the gun away. Thank you. We're willing to give you 10%. Think half. We're doing most of the work, 20, and you'd never find it without us. 25 equals. Equals nekouřím, to je dobrá sračka smradlavá. Does that sound fair, guys? Suppose I can live with that. Sure. I mean, 400 million divides nicely by four. Looks like we have a deal. Yes, we have a deal. And if you ever cross me again... Proč? Byl docela v pohodě ten bachař. To je píčus tady ten. Rafan. You out of your goddamn mind? You wanna find out? Guys, what are we doing here? We're sticking to the plan. Was this part of the plan? Just follow me. Come on! Takže asi zdrháme z vězení. Damn it. To je vzpoura! Mach, ale vrať se! Vraťte se! To the window! A už se střílí ostrejma, píča, to je dobrý průser. Plé, běž. Ježišmarja. No tak to je mazec. To je mazec teda. Sekec mazec. A jedem si pár kurek hajzl. Co děláš, tak běž. Kurva, tady kráčí o holý živůtek. Sahej sa. Jelej, kámo, je to hodně dobrý. Líbí se mě ta hra zatím. Nejde. Co? Tak z druhou stranu, jo. To úplně nevím, jak se nám povede o táto vymotat, ale OK. Tady co si vidím? Jo, dobrý. Schazovací žebřík.
Pepičus. Kuje, žebříky byly až v Last of Us, pokud si pamatujete. No už jsme dostali, už jsme chytli kůlku mezi kůlky. Kůlku mezi půlky. Ne, do prdele, to tady zachybělo ještě, že? Co se dalo čekat? Kurva. Jaký wrestling na něho. Ze střechy, ty vole. Průšlap. Koleno. Koleno, a to tvoje koleno, máš hlavu taky jak koleno. Co to tady je? Jaký bordel. Kudy? Tady co si? Odtahnem? Ne? Jo? Ano? No kde je ten třetí kokot? Ten Rafan, co zabil toho bachaře, už utekl. Oh fuck. Damn it, this place is like a maze. Yeah, it's like they don't want us to leave or something. Oh shit. Oh, ty vole. Hold on, amigo. Great. Good to see you. Tady. No, to je zase. Co teď? Oh, jo. There's the lighthouse. Like I said, stick to the plan. Jo, on je tady už. Dobrý, dobrý, dobrý. Ty vole. Jež mi je! A má i mě. Kurva! Ne, tady ne, to už... Pičo, to jste mě nasměrovali fakt dobře, debilové. Cajk. No, já jsem to málem nedoskočil. Zdráme. Už tam budem. No, to jsem mohl čekat, že se to zase utrhne. Kurva! Pojď! Pojď! Co je? Na. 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 Podobný začátek jak Last of Us. Come on, the boat's just beyond the wall. No, I can't leave him behind. Nate, your brother is dead. Either come with me or join him. Just have it your way. Do piči. To snad ne. Super. To mě teda nepotěšilo. Zase se tady hraje na city, kurva. Pohádky z mechu a kapradí. Hodině hraní titulky. OK, no, dámy a pánové, tady budeme končit první part. Pokud se vám líbilo, zamrdejte určitě like. Budu dělat jenom takové tu dlouhé hodinové party. Takže pokud se mnou vydržíte až do konce, budu jedině rád. Je mně jasné, že to nebude mít nějak extra velkou sledovanost, protože tady ty dlouhé videa na to prostě lidi nemají čas, nebo je to prostě nebaví. Každopádně já to dohraju. Takže se mějte hezky, dole v popisku G2A, prodej PCR velmi levně, víno cigánek, můj Instagram a prodej čepic na ránku, triček a takových věcí. Mějte se pěkně, nechám vám dohrát titulky a uvidíme se u partu druhého. Čau.